Čus bus kaktus, všichni lidi, jsem tu já a budu natáčet úplně první let's play série z hry Lattail. Tak, každopádně začneme vybráním postavy, vytvořením. Já jsem už v téhletý hře hrál a už jsem vyzkoušel všechny možné klasy a podobně. Já si každopádně vezmu tady Knighta, protože jak můžete vidět, tady ty staty je to pro mě výhodný. Tak tenhle vypadá jak z Dragon Balls. Jo, přesně takhle. Tady ty oči. Modrý. Budem černý? Ne, nebudem. Každopádně já se představovat nebudu, nechci, abyste věděli... fail! Nechci, abyste věděli moje jméno a podobně. Nemám to rád. Takže... Jak bychom se jmenovali? Killer... Killer... Tak. Jak můžete vidět, tady mám ještě svý dvě postavy, za který jsem hrál a hraju dosud. Takže tady máte scénario, co se stalo během bla bla bla. Vidíte, tady ten hnusák po nás střílí nějaký ty dementní jeho blesky, bum, my mu neděláme nic, koukejte, co se stane. Štít, prd. Taký damage. Tak. Teďka udělá obří černou díru, nebo co to je. Iris, bla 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 bla. Tak, speciál. Tuhle ukázku miluju ze všeho nejvíc. Boom. 9999, yeah. Bla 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 bla. Want to know Iris, everything about her. Bla bla bla. Jak já tady ty scénário nenávidím. Let's carry out a quest. Takže tady vidíte, může dostat tady ty starter grab potiony, co jsou, který nám vlastně budou pomáhat při našich úkolech. Jsou vlastně pro levely 1 až 50, který, jak můžete vidět, já jsem level 1. Což mě vyhovuje. Tady vidíte, ičkem se berou věci, jako jsou jako itemy, otevře nám to inventář. Ečkem je naše vybavení, co tu máme. Pardon. Se omlouvám. Nemůžu za to, že mi spoluhráči v jiných hrách pořád volají. Takže tady máme vybavení. Tohle je pet, to se otevírá Lkem. Tahle je naše party. Tady je option. Já si vezmu meč.
Qčko jsou naše úkoly, Ečko je, tedy dvojitý Včko je velká mapa. Když zmáčknete Mko, tak vidíte minimapku. Tady máte ještě menší mapku, jako kde se nacházíte. Bčko jsou kámoši, Včko nic, Včko je vlastně, že sbíráte, Cčko skáčete, křížek je, no, my máme štít na křížku a Zko je náš útok. A teďka vám ukážu, tahle je vlastně enchant, že tady dáte takový pucle, tady dáte vaše věci, vidíte, tady dáte pucle a tady vám vyjde lepší. Stretch up je vlastně, že sem dáte věc, nesmí mít tady ten divnej prd, zámek a pak vám z toho vyjde lepší věc. A level down to je vlastně, že zmenšíte level té věci. Takže teďka si tady vyjdem po žebříku. Další úkol. Tak a běžíme. Hop, lano. Nenávidím lana. Trvá mi to vždycky 10 let. Každopádně, co bych vám tu ukázal? Jo, ještě Kčko. Kčko jsou naše skilly, které nám pomáhají vlastně při boji, jako v každých jiných hrách. Pak jsou to takový speciální support skilly, který vlastně pomáhají nám a vlastně dalším ostatním hráčům. Tamhle máme naše první nepřátele, takzvaný strašáky, Scarecrow. Takže jim dáme teďka pořádně přes čumec. Tak. Těch tady naspamovali. Můžu vám říct, že tahle ta hra je s každým dalším levelem těžší a těžší na vylepšování různých levelů a podobně. Takže tady máme náš první skill Bamboo Cutter. Já vám ho předvedu hned. Vidíte, takhle je sek. Tam zkontroluju, jak dlouho natáčíme. 7 minut, ještě 2 minutky. Takže můžu vám říct, že teďka jdeme do našeho prvního města. Jo, a tabulátorem se mění výzbroj, kterou máte to. Tohle jsem nechtěl, zrovna. Tady si dáme náš první úkol, který není jako náš to. Úkol, který musíme dělat v tamtom úplně tutoriálu. Tohle nakoupíme. Jo, ještě jsem dvojitým kliknutím nasadíte věci. Jo, usekli jsme ho na půl. Haha. Dali jsme mu přes čumec. Jo, strong armor. Jak můžete vidět, zatím nemám nic moc na práci, ale to se během pár chvilek, co budeme natáčet, změní, protože tahle ta hra je dost komplikovaná s každým. Je mandatory quest. I want to use skill, bla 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 bla. Co tu máme? Stamina. To chcem. Zkontroluju čas.